takže nikdo nebude škodný. Ta startovní listina, přiznám se, mi přišla, že v poháru jí asi organizátoři nevěnovali úplně správnou pozornost, protože je to tam hodně přeházeno. By mělo patřit k největším favoritům na ty příčky nastupních vítězů, protože jsou tady bratři Šimínkové. Jestli se nepletu, tak je to hned první rychlostní zkouška, no tak hned na začátku si ji dají, těch 5 kilometrů nějak přežijou, no pak si to přežijou ještě jednou a pak už se jezdí jenom po těch herzetách. Agrokor rozhodně neplatí. Startovní číslo 124, Pavel a Petr Šimunkovi, jejich Škoda favorit. Šesté místo ve třídě SA1. Gratulujeme, díky.